Staroměstská radnice v Praze již tradičně hostí výstavu Czech Press Photo. Ročník 2015 má nový háv, nové pojetí výstavy, nové pojetí slavnostního ceremoniálu. Ceremoniálu se účastnili významné osobnosti. Ministr zahraničních věcí Lubomír Zaorálek, pražská primátorka Adriana Krnáčová, herec Jiří Bartoška. Večer zahájila Veronika Souralová, nová ředitelka Czech Press Photo, a zahrál Matěj Rupert. Po proslovech Adriany Krnáčové a Lubomíra Zaorálka si přišli autoři převzít ceny. Jan Zátorský, fotografie roku 2015. Martin Frous získal Grant Prahy. Ceny předal i generální ředitel firmy Trigema Marcel Soural. Letošní ročník je přelomový. Zakladatelka Czech Press Photo Daniela Mrázková předala své žezlo dál. Veronice Souralové, nové ředitelce soutěže, a Herbertu Slavíkovi, který je členem nové správní rady. Oba Daniele poděkovali a ta si vzala na chvíli slovo. A pak byly představeny nové vize budoucnosti, jako třeba Czech Photo Centrum. Hostům večera se nakonec otevřela i výstava. Nejen panely s fotografiemi, ale i tablety, obrazovky a samozřejmě nescházel ani raut.